dílu, ale asi nebude ta série ze hry Everest. Tam je kolo štěstí, moji panduláci a tuto hru jsem dostal na Vánoce a jsem společně tady s mojím kamarádem Nikolasem. Čaute. A snad se nám to bude líbit a my se vám ozveme, jak si budeme dávat kámenušky od toho, kdo začíná. Dáváme si kámenušky a jdeme na to. Kámenušky, papír, teď. Vyhrál jsem a tím pádem začínám. Začni. Tady mám panduláky. A začíná? No, ježiši. Ne, není to vůbec jednoduché natočit toto. S jednou rukou. Zelená, takže vlastně nemůžu. A začíná ten, kdo první dá cipín. Tady toto. Přesně jdeš. Ukáž. Cipín. A ne. Zase. Točím já. A remíza, znova. Co je znova? Prosím, není. Takže jdu na to. Drž mi palce. Ale tato hra spočívá v tom, že si musíme sakra s dvouma pandulákama dostat až tady na vrchol, aspoň jednu část těla. Ale nemůžou být ruce, nemůžou být výš než nohy. Začíná se úplně tam, tady dole, úplně musíš na tom zeleném. Jo. Aha. No. A jedu. Necípin. Nemusím už cipin. A jo. Modrá, takže já začínám na modré. To je nefér. Takže tady dávám a jede Nikolas. Pojď. To je cipín? Jo, to je cipín. Yes! Sakra. Takže jedu s druhým banáčkem, protože nemůžu. Jo, můžu. Já pojedu s druhým a jasně. Začnu tady. Aha, je tak, že jedu. Jo. Co to je? Červená? Červená. Ok, tak vlastně musím rukou. A já ti dám pryč. Kdo to dává? On mi dává pryč. On mi zhodil. To je taky. Tak za to jdeme se ho oplatit. Uvidíme. Pojď. A to je díra, takže 3 kola nehrajou. Ne, 2 kola, ale já ty tam hraju 3krát za sebou. Co to je? Modrá. Modrá, jo, tak to. Ty pám si nasadím, ale nemám, počkej, toto je modrá? Strašně dobrý start. Toto je zelená, že toto? Toto je zelená? Ukáž? Tady mám prostě. To je modrá. Jo, tak to je modrá, takže tady si lidi nasadím. Jo, počkejte. Nasazeno. A co se roztočí? Modrý cipín. No. Nice. Já to dám. Tak. Tady? A jdu znova. Žlutá. Tak si tady dám takhle nožičkou. Přesně. Já se vám ozvu, jak budu na řadě. Takže padlo mi žlutá, takže dávám tady, jo, abyste věděli. Už je Nikolas. Jackson. No, snad se vám to bude líbit. Červená. No, toto video bude asi docela dlouhé, jo? Ale snad se vám bude líbit. A tak. Já se omlouvám, že... Snad tu kameru ukazuju ven. Počkat. To je červená. Jo. A snad se vám to bude líbit a dáte obou dvou nám like, odběr a zvoneček. Já se omlouvám, že to pořád předělávám, ale já to chci tady prostě. Tak. A od Nikolasův kanál se jmenuje Kiko a Piko. přesně. A od jeho kanál se jmenuje Aquirtalk 1. Tak jedu já a já se vám ozvu, co mi padne. Padla mi zelená, jo, takže tady musím jít tady touto nožičkou a budu ji dávat tady. A jak vidíte, že tady to... Já jsem to zasel, takže znova. GG. A lidi, jak vy vidíte, tak tady takovéto, to každý má svoje, typem tam je taková ochranná zóna. A ještě mi toho docela hodně zbývá, no. Jedu? Ježiš. Tak já se... Padla mi modrá. Tenhle cápek leží na zemi. No. Já to asi budu dávat tady lidi, jo, takže budu se snažit. Je to tam, takže výborně. Jedu. A uvidíme.
Je to zelená. No. Která se mi dost hodí. To není moc dobré. Protože já budu tady na skláník a zhodíme tady pana Ondráška. No tak mě teďka mi padne něco dobré. Lidi, padlo mi lano, jo, takže si můžu vybrat, co chci. A já dám tuto ruku, já ji dám asi tady, jo. Vyšlo mi to, takže výborná. Já stačím, takže a taky mám lano. No to je co neskutečného. A takže já si to dám hezky tady a pana Ondru. Nebo dokonce se mi to vleze, podržíš to trošku? Co? Takže zatlačíš na to, bo já to tam nemůžu narvat do té ochranné zóny. Jo. Tak, dobrý, mám to tam. Dobré. A co mi padne? Žlutý cepíno, takže tady to dám. To je úplně jedno. Já Trošku to srovnám. Lidi, já asi budu muset dávat toto na tady, jo? Točím. Výborně, už jsem v ochranné zóně. Padlo mi žlutý cipín. Zelený cepín. Zelený. A to se mi teďka velice nehodí, protože já nemůžu jet. Jaj. Tak co mi padne? Jaká náhodička, taky zelený cepín. Takže já musím připravit prstátky. Asi s tady tím to dám tady. A vyšlo mi to výborně. padne mi... Jedu já. A co mi padne? Nerozhodně? Jo, nerozhodně. A štěstí nerozhodně. Co to tam je, to jde vidět. To je nerozhodně. To je žlutá, výborně. To je nefér. A čí to je? No jasně. Takže No, tuto jasně, nohu, no. tuto nohu asi dám tady. Tady, jo. Výborně tam. Padne mi... Chudák ten pandulák, no. Červená a tu hezky pěkně využiju. Přesně. A dám jí co nejvíc. Snad mě nevyhodíš. A kde tě můžu vyhodit? Nemůžeš, já nejsem na červené ani jedné. No tak co mluvíš? Já nevím. Já to dám hezky tady. No tak jak to Nikola zdá, to nás to nikoho nezajímá. Padla mi červená, jo? Takže tuto ruku budu dávat asi tady. Je tam výborně. Roztačí Nikolas? To je lano. Lano. A zjistil jsem jednu věc, že jak si lehnu, tak to vypadá mnohem lípe. Takže lano a já si to můžu dát kdekoliv chci, takže tuhle ruku dáme, no tak ne, tak ji vrátíme. Tady. A tuhle ruku nakonec jsem se rozhodl, že dáme do šáhnu, dáme ji tady. Tak, no. Dobrý. A jedu já, co mi padne? Padla mi modrá, takže no. Kaj to dám? Tuto nohu, jo. Tuto nohu budu dávat tady. Povedlo se to výborně. A Roztačí Nikolas. A padne mi, uvidíte, a je to modrý cipín. A který se mi možná bude hodit. Nikolas nás nezajímá, takže čau. Roztáčím. To je červená. Yes, sir. Ta se mi aj hodí. Budu se snažit touto rukou došáhnout až tady. Výborně, no. Chudák on jako moc nežije, ale to zvládne. A je to červený cipín. No, ukaž, kam to dá. A to mě úplně nejvíc prdeli. A já bych sem jedině musel došáhnout tady a tam to nedošáhnu úplně o milimetr. Takže no, Nikolas nás nezajímá. Takže. Červený cipín. Asi s tímto cepínem. Nevím, jestli došáhnu tady, zkusím to. Vamo lidi, povedlo se mi to, vamos. Nikolas mi padla zelená. Jedu. To je modrá. Vypadám, no tuto nemůžu. Asi tuto ruku, jo, dám tady, jestli se to bude snažit. Tak, lidi, bože se nepovedla, musel jsem mi dát pouze tady. A já jdu teda dál točit. Ano, točí Nikolas. A to je díra, výborně. Točím já. A to je díra. A to je díra, takže se to vynule a točí Nikolas. Modrý cipín. Modrý cipín, to je škoda, ale že mi taky padla díra, nevadí. A tady tohle já můžu využít a můžu udělat šachmat, který Ondra určitě čekat nebude. A snad mi nevyhodí.
A teď si musím trošku přiblížit tomu, omlouvám se, a můžu udělat šachmat, že tady budu tady. Výborně, Nikolasi. Tak, a jenom si musím... Ale budu točit já. Točím. Žlutá, jo? Já asi lidi tuto nohu dám tady. To by mohlo jít. Šlo mi to. Je to Nikolás? Má tam červenou, no. Nikolás přijde nějaký šachmat. Ajajajajaj. Šachmat, ale bohužel tam nedošáhnu, to je obrovská škoda. O milimetr. Takže se já posunu tady. A doufám, že tam došáhnu. Prosím. Prosím. Jo. Dobrý, je to tam. Tak čau, čau. A jedu já. Mám. Padla mi žlutá. Tím pádem toto budu dávat tady. Takže žlutá. Kam to dá Nikolás? Ahoj, ahoj, měj se hezky. Měj se hezky, čau. Dá se mi, musíš něco. Ty jsi mi dal pryč? No lidi, on mi dal pryč, nevadí. Tak jedu já. Lidi, padlo mi zelený cepín. Úplně na hovno. No a já vlastně... No... Já nemůžu, takže jede Nikolás. Yes! No? Padla mu zelená. Jedu já. Tak. Lano, výborná. Takže tuto nohu asi šupnu tady na to červené. Výborně. A jede Nikolás. Nikolás se vypadla zelená. To se mi hodně hodí, protože bych to tam mohl natáhnout. A nenatáhnu. Takže bych to mohl udělat, že tuhle nohu vytáhnu v ochranné zóně. Udělám s ní šachmat. A ano, vleze se mi tady. Výborně, a jedu já. Lidi, padla mi žlutá. Tento cepín by se dal tady. Jdeme na to. Povedlo se mi to už jenom jeden kousíček. Prosím, až mi padá modrá. Roztáčíme a Andra už chybí jenom jeden kousek a to je pojď špatné. Modrá, to by se mi hodilo. Modrá. Nevadí, jeden Nikolás. Nikolás tam trošku narval a jedu já. Lidi, padla mi žlutá. No a to znamená, že to dáme tady. Lidi, bohužel jsem to myslel tady, tam se mi to nedošahlo. Ne. Že se mi došahneš. Ne. Jo, Nikolás se mi došahne. Jo. Ne. Jo. Ne. Ale tady ta. Modrá. Drž to. Proč mi tam došahneš? Počkejte. Prosím, že to došahneš. Tak já se vám ozvu, jak to bude všechno. Nikolás tam nedošáhl. Uf. Jedu. Žlutá bohužel jenom. A ty pán teď toto aspoň nám tady. Povedlo se to výborně. Žlutá mu padla, bohužel. Nikolás to má dobře rozjeté, tak prosím, až mi padne modrá. Prosím, modrá. Modrá! A hej. Já se to musím trefit. A první panáček je hotový. Výborně, to druhého mám docela blízko, takže to je dobrá. Ten druhý už si tady odpočívá. Jdeme se roztočit a to vypadá velice špatně. A to je nerozhodně. Přesně, jde znova. To je modrá. A to není moc dobré, to asi Nikolás možná vyhraje. Ano, a vyhraju. Výborně, no. A můj panáček se dostal to není. Nahoru. A tak, a já jsem to tady úplně nahnul. Dobrý. A už si tady chilluje. Výborně. Já jsem se dostal nahoru a tenhle creeper malý ne. Jo, dobrý. No. Tak. To je lano. To je dobré. Tím pádem tuto nohu by jsem došupnul tady. Nikolás jde. Ty cepín. Jedu já lidi a to je zelená. A padla mu zelená. No tak tuto ruku dám tady. Povedlo se to výborně, jeden Nikolás. Žlutá, ano. Výborně, no. A žlutá, to se mi docela nehodí. Tak uvidíme. Nikolás už je tady, jo, takže hodně pokročil. Takže žlutý cepín, typem tuto ruku dám až tady.
A on Lidi, uvědomil jsem si, že to asi dám tady, protože tam byl Nikolas, takže jsem ho chtěl vyhodit. Jeden Nikolas. Bohužel Nikolas mi vyhodil, ty pak musím hrát nohou. Roztačím to je co? Červený cepín. Červený cepín. A to nemůžu, takže jeden Nikolas. Takže tomu padne Modrý cepín. modrý cepín, no. A to se mi hodně hodí, takže uděláme tady velký krok. No a Nikolas tam jede a to se mi vůbec nelíbí. Jedu já. Jedu červená. No, takže Nikolas jako jedu. Tady ho vytlačím. Výborně, vytlačil jsem ho jeden on. Červený cepín. Červený cepín, no. Nikolas nemůže, tak jedu. Já potřebuju. Je žlutý, takže někde, takže asi toto dám tady. Výborně, povedlo se tam poslední. A já taky potřebuju poslední. No Jeden teda Nikolas. nepotřebuju. A to je Modrá. která se mi hodně hodí, protože tady udělám Spider-Man. A mám... Dobro, už jsem se lekl, že teda úplně tam. Dobré, v pohodě, jedu já. Počkat. Lidi, padla mi modrá! Tím pádem. Já. Jo, tak to neudělám. Prosím. Prosím. Je to tam, lidi, vyhrál jsem! Gratulace pro GG. Takže díky, snad jste to dokoukali do konce. Nakonec to nebude ani tak dlouho, to jsem rád a čaute, je tam výhra, vamos!